Zdar, Stajdžance, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve a jsme opět na našem Ragnarok Hardcoreu. Jsem tady se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, a co dneska mám dělat, Spiku? No, tak jelikož jsi minule bečel, že tenhle orel bude na damage a ne na nosno, tak bych se vydal na orla, kterýho si budeš moc nakoukat do váhy. Dobře, takže půjdeme tam někam. Tam jak jsme byli předtím vlastně pro tohle, nebo pro tohle, jak jsme byli pro tu kuličku, no. Jo, a nechceš prvně udělat ten armor, když už tam půjdem, ať jsme... No, to je dobrý nápad. Tak chvilku vydrž, já skočím ještě na pit, já už jsem si udělal nějaký maso dopředu a já pojedu na sléze, určitě. Já se ještě nažeru tady. Dám tobě. Cože? Když ti nejdřív udělám tobě, tak si to pak vem. Jo. Protože ten smith je tak přeplněný, když se to tam pak ani nevyšlo. No, musíme to, musíme potom pořešit nějak to, ten vršek ty bejsky a dostat z toho prostě co možná nejvíc pryč, no. Tady z toho smithy, že jo, udělat už normálně ty, udělat už... Tady to kožený brní, vyházet. To bychom teda mohli, ten plátkový. Blbosti, tak tam je teda místa. Kaž. Aha. Akorát já se tam teďka nedostanu, no, jak je toto. Už. Jo. Botky. Tělo. Rukavky. Gatě. Helmice. Tak. Hele, přihoď. Máš to kompletní. Kolik to má ten armor? 100. A tady to má... 50, takže jednou tolik, že? Budeme mít teďka. Jo. Nebo já budu mít jednou tolik, než je ten, to je super. No každopádně já se taky, to... Já taky, že jo, já mám to samý, co ty. Jo, vlastně jo, ono to vychází stejně, že ten. No, ale ten chytin si tady nechám, to, protože ten se ještě bude moc hodit, ukáž. No jo. No jo, flankovej pěkně. No kámo, dostali jsme se poměrně daleko, jako nečekal jsem to. Že se dostaneme tak jako daleko. Jsme šikovný kutý, ne? Tyhle, to prasem furt jako poměrně trpí na jídlo. Jo, já proto to nikdy nechci, protože to krmit to je do trest. Tak a dáme mu tady ještě do speedu. 3 levlíčky. Tak, jak seš na tom? Já jsem připravený, nachystaný, najezený. Já budu za chvilku taky snad. Takhle. Na vrchu klírek, tady nic, tady potom postavíme nějaký zdi, protože my na toho orla jdeme taky z jednoho prostě důvodu, protože... Ale já nemrzneš, ale tady vlastně ne. Se ne, tak... Ne, já přemýšlím, jestli nemám ten vršek nechat, jestli si ho nemám nechat ten zimní, protože já nevím, jestli tam jde zima náhodou. Ne, to si myslím, že zvládneme, když chcem uděláme oheň. Kde seš? Dám do Raptora ty věci, co jsem měl předtím takový mý koš. Tak. A můžem letět. Máš nějaký uspávací šipky? Ne, ty budeš střílet, já mám obyčejný šipky, mám pár uspávací. Dobře. Máš nějaký narkotika? Nemám, ale to není potřeba. Dobře. Tak, hele, běžíme tam. Já po cestě asi zeberu něco na žrádlo, na tom praseti. Možná bychom mohli něco zabít a malinko to poexpit. Co si o to myslíš klasicky? Klasicky? Hele, leď malinko vepředu a no. Podívej se mě, jestli tam není ten gigant, jako to bych úplně nechtěl. Dobře. No klasicky si myslím, že já mám jídla dost a poexpit to můžem tam na těch hnusech, co tam budou, že jo? Místo to, abychom tady zvedali trajky, řekněme. Ne, to ne, to jsem nemyslel, myslel jsem po cestě nějakou tu ještěrku, či... Jo, tak to můžeme. Matnout. Zvolím, to nebude ten gigant, ty bedě. Nevypadá to zatím. Hlavně musím... Když tak... No? Počkej vlastně, že? No. Tak to je pohodička. A můžeme letět. No, hlavně prasátko sleza se nám pěkně proletí. Letící čuně. Aspoň nebudu bývat tolik hlad. To je pravda, no. Počkej, a tohle to by bylo celé docela pěkná fotka, počkej, to by... Hop, vyfoceno. Prasátko sléza na výletě.
Jo, to taky určitě něco, nějaký takový díleček tam je. Tak, kámo, jsem zvědavý, co tam bude za ty orly. Nějakou 20 pro Dandu. Máš supa, je to dobrý. Sup je A potřeba. mám svého bojového orla, který mě v každé situaci ochrání, takže já se nebojím. Já se taky nebojím. Teďka už je to takový, jakože fakt jako... Kromě giganta. No a nějakýho třeba, jakoby třeba šesti alosaurů, prostě víš, nebo nějaký takový jako hnusu. Víš co, důležité je, aby jsme se nedostali jako do nějaký situace, ze který třeba nebudeš moc utít, že jo. To znamená, aby tě někde něco zabugovalo, nebo prostě víš, jak to je, jo. Občas No, to se je zase dostaneš vždycky. mezi šutry Ale a... tak to je hra za 60 euro, kámo, to nemusíš jako očekávat nějaký bugy. Co je, došla stamina? No, dochází, dej se taky sednu. Dobrý, já tady skočím dolů tady na toho haďáka. Je 50 HP hned do kopru. Pavouček. A je chytím zadarmo. Šup, další haďák. Hejda. Tady nám to nějak... Ale sléza. Zkušeně. Jo, nějaký maso jsem dostal, máme tady i jedctý Titan boji, které nám teda zatím současně bude na prd, ale... Jak má ten štícím krumpáče na tom Jo, to víš, počkej, francouzském. tak asi dám trojku, abys měl radost. Ne? Nevíš, co ten krumpáč vypadal tak jako na tom prasetí. No, však to je to, jak se to dělá, jak to jsou, to jezdili skřítci, ne, na tom. Nebo ti trpaslíci, ne, měli prasata. To bylo v tom, v Pánu prstenovi, nevím, jestli jsi viděl nebo ne. Neměl boky, nebo takový, ne, to měl vlastně ty orko, ne. Ne, to měli ti To měl. prasata, měli ti trpaslíci, ne? Tam potom, jak byla ta to se myslím jmenuje Jo, jak měl to Hobbit, jedno bitva tří prase. armád. No, no, A no, ten to měl jedno tam přijel prase. na čenisku. Jo. Jo, to bylo dobrý. Jak je nabíralo těma Jo. předníma zubama. No, to škoda, že třeba tady do toho nepřidali nějaký jako armor na ty zvířata, že? Prostě třeba to prase, nějaký prostě. Ale třeba to Pimp My Dino, jako to je fakt hrůzný. Hele, člověče, mně se to líbilo. Pimp My Dino na Orla bylo super. Mně se třeba vůbec Hlavně nelíbilo. to mělo kolik? To mělo 500 armor, takže ten Orel byl poměrně jako nesmrtelná záležitost. Ne, nemělo to asi o 50 víc než klasický pimp. Tak to si myslím, že víc podívám se schválně na nějaký díl. Jsou pterové, to nevím. Jo, souři, ukáž. Tam byl někdo do mýho gengu. 25, no tak to úplně A kde jsou Olosauři? Nevidím je. ne. Jo, tady hnedka pod Tady. náma, jo. Jako alfa je 25, jo. Jo. Ty jsou velice epický, no. No a nechceš to jít vyřešit hnedka? Úplně ne, tak tam dochází. To máme na Prime, že jo? No tak je tady Někde zhod pod. někde. A tady už Tak si půjdu zaskáču. po svých. To je pravda, no, že tady bychom to úplně teďka nemuseli řešit. A tamhle je Rex. Co to je za level? 25, takže to nic. Čiže vidíš tady nějakého orla? Zatím ne. Tamhle do jednoho stega tři raptoři, to bude za chvilku dead. To jsem koukal, no, že tam dost masy. A vidím. Vidím orlíky. 50. Ne. Jo. A 20. Je. Ty to rovnou A co to tam sešipovat. řeší? Kočky, ne? Jo. Počkej na mě, já tam To půjdu s přijde tebou. vyřešit, no. No, to je mrtvý, Není. všecko nahned, ne? Ty No, kočky byly úplně bídy taky, tak ne? tenhle orel už má taky 405 damage, jo, takže ono to celkem bolí. No. Jako snažili se. No? O, tam má další, počkej. Kolik zelený, to je pro Dandu. 90. Málo. Tady víc nebudou? Nevím, jako zatím. Cože? Těžko asi tu 90, ať nám nedělá problémy, protože další orly napříč Hele, je tady šupalek, počkej, počkej, no. počkej, počkej. Ale on má hezký. To je na červený. Počkej, tamhle ten... Kde je ten zelený? Jo, tamhle. Tak tam healuje. No, jsem zmáčkl omylem.
Ty vole, tak zaměřím ho, nebo ne? Tady. Ten dole 140. je 140. Tak na toho půjdem. Podíváme se, co je tady kolem. Kentrové, no tak to do toho nejdu, kamaráde. Tak to. Proč? Víš, to bude za chvilku dead? Víš, jsou nahitovaní oba. No tak to zkus. Tak běž, útok. Tak pojď tady dolů, ne? Viděl, tak ho hitnem tady dole. A ne, no to kámo, hitnem tady dole, on se jako pak neletí úplně kam chceš. Ježíš, střel do něho, nebo mě dej ty šipky. Ještě, to bylo. Musíme, tohle musíme zabít, kámo. Ten koček ani ničeho se nebojím, a to je fakt kempy. Mrzá. Au. To je, on ti tak trochu na bod prase. Jak ti ho na bod? To je zase výjimné. No, no, to jsou fakt mrzáci, tyhle dinové. Dobry. A co jen? Ještě, že má ten heal. A oni mu zneubrali. Tak oni jsou moc silný, ale jsou nepříjemný, vidíš? A tohle kdyby nám tady udělali, kdybychom tady pobíhali s tím orlem, tak... Hehe. To nebylo úplně příjemné. No, jinak je tady říkám, poměrně klid. Říkám, mě jiný dino nevadí, ale tohle to fakt jako kentro, to je fakt kentu. Tak pojď střílet. Jdem se pojat ještě tady dolů. Tamhle, tam jsou nějací škorpíci dole, to půjdu vyřešit. Radši nahned. Tady toho Argenta tady nechám, pasiv. Počkej, ještě chvilku vydrž, já tě pak půjdu hlídat, já jenom půjdu tamhle dolů ty škorpíky pořešit. Tak pojďte, hošani. Do čeho tady jdete? Do pačího. Chudák. Net. Net. Už jít dozad gaming, ne, ne? A 20, ale to bude něco většího, ne? 60. No, je po něm. Hop. A je to. Tak. Chytin maso. Dole je pak klid, jenom Galilimusy a nic většího. Ty už ho střílíš na vrchu? Jo, jo. Tak hop. A to. Už spí? Mhm. A kde ho máme? Oj, u mýho orla blízko. Jo, tamhle vidím, vidím. Super, tady něco je, tady by. Běží Galilimus. Tak doufám, že nám tam do něj nic nehytne. Tady dole jsou dva rexové. Co ten Galilimus tady pobíhá tupou? Počkej, co ty ty? Co ty rexové, co to je za čukaš? 25 a 45, no, ale že nic. Ten Galilimus, ty se tam hodil, nebo? Ne, on tam spadl a se mi napít. Tak, suproš. No, takže Orel je na cestě. A jinak tady to vypadá, že tady to bude čistý poměrně. Já mám level, i prase má level. Tak ukaž. Já si dám asi teďka už do nosnosti. Budu mít 210 nosnost, kámo. Co můžu na 61. levelu? Asi nic moc, že ještě? No. Potom bychom si... Ten Orel má dobrý staty na to, že to je 140. Tak to je dobře. Tak ty můžeš potom sedlo, ne? Všecko i ostatní máme. Mhm. Ten bude dobrý na brýt, jestli se k tomu někdy dostaneme. Jestli se k tomu někdy dostaneme. Myslíš, že bychom na hardcore ještě odbrýdovali? To máme samce a samici. To pěkně. Tohle má dobrý damage. Babuška, minimum. Můžeš mi říct, proč tomu praseti jako klesá to žrádlo? Protože se healuje, že? Vlastně. Co, když to do něho nacpu, jako? Jde to? Jde to, ale vypadá... A to bylo celkem rychlý, nevezmeme ještě jednoho. Tak se podívej, jestli tady něco je. Poblíž. Ačka, já zkusím dohýlovat to prase, uvidím, jak budeš žrát. Blbec. Kaž, pojď, 11 000, naklikej to tam. 11 000 healthu. O, tady je Griffin. Cože tam je? Myslím. Griffin. O. To by se mi líbilo. Tak ještě bych se chvilku vydržet. To příště, kámo, až dostaneme bez kody na Griffina. Prostě, jak jsem ho tady viděl, prostě.
Takže je na 150. To jsou No tak to zdarec, patra. jako to dělat určitě nebudu. To už nebudu dělat nikdy. Hyenu jsem dělal jenom jednou a už ji nikdy dělat nebudu. Když je malo 90. Kolik to bude chtít toho primitu, ten orel? Můžeš se mrknout? 11. 11? A časově? 32 minut. Kolik? 32. 32, jo. Ano. Tak to tady máme ještě poměrně dost času. No právě říkám, že bychom jako když to bylo jako nahne, tak bychom tady mohli tady mělo ještě něco, ale když to už budeme stát. Počkej, tam je Tak nějaký jo. orel dole. Jsem zatím našel 1,95. No Kde to je ten blb tamhle? Je ten dalekohled, jak vole, přes sebe nevidíš, je taky super, jako. Ty vole, tak jsem slepej, nebo co, jako? Nebo on už totiž letí? tady 130, máš 100, para... 135 dole. Tady máš kámo paracetárko. 135. 135 je tam u vodopádu. Tak ho vezmeme taky na nosnost. Hele, můžem. Pojď dolů, budeme muset teda vybít ty rexe. Ale to... Ne, já ho zatáhnu nahoru, to nebudeme vybíjet ty rexe, to je škoda. No, on už stejně chce jít jako navrch, víš, tady ten. No, tak to je fajn. No, tak já ho jdu zabít, jo? Ne, to musíš ho zabít. No, on už šel navrch. Alebo nebude útočit do toho spícího orla, proč ho zabijí? Protože potom sežereme jinde primate. Ne. Jo, počkej toho Rexe, já myslím, že toho orla Ne, zabíjí, toho jestli... Rexe, ty vole. A ty Já vole, jsem si počkej, říkal, co kam tady je, ty plašíš, vole. ty jelito. Ty vole, kámo, to takový říkám, co dělá, ty vole, ten orel by neútočil do toho orla. Ne, toho Rexe, ten šel. A tamhle ten Dáš, Rex taky dostává, a... od čeho to dostává vídu? Body jen. Ne, a do něho jdou i ti dva ptáčci, ti... No, to on se do toho nedokáže trefit, že? Tak dobrý Jo, no, to. toho mohli rozšupovat. Tak co, jak to vypadá? Už valí. Celkem na klid. Teď tady trochu popoletíme. Hlavně ne k tomuhle orlu, aby on mohl nehyt i jeho. Bych Ty by moc po něho nerad. zabili ti dimorfodeni. Hele, Teď ti chvilku říká. vydrž. A mě láká jít vytěžit jeho mrtvolku. To bych asi mohl, že? Na maso. Mohl a nemusel. A ty už střílíš, nebo co? Jasný. Já, ty jsi tady. Nepřeagrovávej mě. Čo, nepřeagrovávám? On čakuje po tobě. Ty jsi střelec. Ale Ty. nebudou tady dole perly, že bychom tady aspoň jako něco natěžili, víš, když jsme tady. Tohle asi nebudou, že? Nebo olej by se, olej by se hodil. Perly a olej. Ale to by tady někdo, tebe nechcou tady těžit, tak já si tě vytěžím. Je tady pod tou vodou něco? Je tady prd a ne něco. Kočky. Ty ve tak Tak kámo, ho to zabili kočky, ne hyeny. ne, ty dimorfové tam můžeš volit. Počkej chvilku. Tak a už dadá. Jo, už taky leží. Tak to stačí jeden na nosnost, ne? Ten druhý bude na spíš. Naspít, Jo, jo. aha, Jo, klidně, naspít klidně. no. Tam můžeš dát všechny levely do speedu, ale nikam jinam. Já vedím, že. Počkej. Ach jo. Co to je? 95? 145 kočka? Kde? Berem. Tady Mám dole. bolu, mám šípy, berem. Tam je další orel, co to je zač? 52. Takže takovej tamovací díl dneska. Víš? Tam Můžu tu se kočku by se ale napít, mohl kámo, já vzít. mám furt takovou žízeň. Já ne, člověče, jak jezdím na Kde? tom, Kde tak ty jsi to? teďka běhal a uspával. No jasně, no. Kde je ta jiná? Která jiná? Kočka, tam, tam na tom ostrovku za tím vodopádem. Zatím. 145 tam je, myslím, a tady, počkej, tady je další orel. A tady vidím, co mi je orl. Jo, počkej, tady jsou nějaký dvě kočky. 50. 90, 95, taková zelená je? Jo, 145, no. Ale tady je to asi ona, ne, 60. Ne, jsi na druhé straně, tady. Kde seš? Ten, aha.
Tohle mám udělat tři kočky, Ale jo. tady je taky, tady je jich asi pět těch koček. A jedna z nich je... Tam je 55 a tamhle za těma šutrama tam je 95 a úplně u toho vodopádu je 145. Úplně u vodopádu. Tam někde u těch šutrů. No, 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 ještě. Tam, jak seš teďka, tak tam někde byla 145. A vem o tam tu 145 a já vybiju ten zbytek. 95. 145. To je moja. Klidně. To klidně. Neříkáš, že je tvoja, ne? Ne, jako, když to tady říká, ne? Tak pojďte ty čičiny. Tak a teď musím hodit hodně daleko ty korlu, aby náhodou si někdo jako požízla ty kuře. To je rád. Tak, pojďte holky. Ještě, že vy jste aspoň takový, že jdete tak na férovku. Jo, na čuníka. Dost holky. Že vy aspoň nechodíte do zad gaming. Ještě tady bylo něco, ne? Byly jenom tři? Ne, tamhle ještě jedna. A jinak už je tady čisto. Jinak už je tady čisto. Tady hlavně netrefí toho dimorfa. To by bylo hodně nepříjemné. Tak. Ho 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 ho. Na vrchu je zlat... Hele, Karno tady je ještě. Level? 50. Tak to nic. Tak, už uspáváš? Už dada. Ne, super. Ne. Co? Skorpion nám zabil. Kdo? Skorpion. A kterýho? To čtyři, tuto čtyři. Ne. Jo. Zadám to. Důle, zabije ty mě. Chcípni. Kopím, pojď, umři. Dobráku. Vidíš, není mrtvej. No jo, jako to už je na hovno zabiju já. Nechci jo, takový jo, tam je to 5 levů. Tak já se ještě dadnu, tak mi tady pohlídě, co jsem dělal. Tak mi nejde takový nervy, že se mi umlátě tím kopu. No jo. Hele, tak chvilku vydrž, to musíme najít. Takový dobrý staty. To musíme najít náhradu ještě. Máme to 130. Jo, jenom tak, že takhle bychom to nechali, jo? A tady kde, prosím tě? Tady, koukej, teď nem koukám rovně. Za chvíli si dadnu. Jo, tady nahoře. Počkej, já to oběhnu tady na vrch se podívat teda. Ne, musíš mě hlídat ty vole, teď já usnu. Ale jo, však já jsem hnedka dole. No neusnu, ne, tak no. To jsem musel, že bude dát. Kaštičinu. Ty vole, ten damage. Špatnej? Jo. No a takovouhle bídu nic nezabije, ne? Jo, dobrý orla, jo. Hele, já dám tomu praseti ještě do damage. Tady mám nějaký hříbky, jsem někde pozbíral. To asi dole, že? Asi. Takhle, tamhle na vrchu je zlatý drop, otevřu už zlatý drop. Myslím, že jo, ne? Jo, ten orel mě starká. To mě taky, no, to je škoda. To je dobré. Ale tak nevadí, no, tak zase na druhou stranu tenhle ten bude na váhu, ta 135 a pak můžeme tejmout nějakého lepšího na to, na damage. Já mám dobrýho, tam byl ještě lepší. Kde je ten drop? To mě, jo, až tamhle nahoře, jo. Tak to jako ti řeknu pravdu, že tam se mě úplně nechce, navíc tady jako mrznu. Na kamenech, takže jdeme dolů. Tady je další samice Argentavis 140. No, očkej. Teď nevím, co se děje. Jo, dobrý. Nemohl jsem útočit a šel do mě raptor. Tak. Jako to? Další orel? Mhm. Ale nevím, jestli mi na ně vydá dost šipů. 12 není úplně ideální. A máš narkotika? Nemáš, že? Nemám. Hm. Se prď na to, to radši necháme. Pojďme na jistotu. To, co máme, prostě buďme rádi. No, tak to už není čeho se radovat. Jsou takový... Ta kočka, ty staty, to je tak na vyhození a ten orel na váhu, no dobré.
Ale ta kočka, kámo, 195 damage. To je blbý, no. To zvracím, no. To je blbý. A kam táhneš toho orla? Jdu to zkusit, jestli mi vydají šipy, víš, ne, jak zabiju. Jo. A tady nějaký ten, tady zůstal nějaký baťužek. Já se podívám, co tady je. Hele, narkošíp jeden. Kde je ten... Kde je ten orla? Halo. Tak to můžeme vyhodit. Počkej, ale já možná mám v praseti ještě nějaký... narkověci. Ne. Ale jsem tam vrál. Čo to jdu za mnou, no. Tamhle je, pak jsem těšil nahoru. Vždycky, kde jsem vzal toto? Já to musím takhle, jako. To ani nevím, že mám. A co má? No, tu hlavu, jako na helmu, ten skin toho, víš? Raptora. No. Helmu skin na Raptora. No, čak víš co, tu kostru takovou, jak máš trajkovou žolebku. Jo, to je Rexe, ty Raptora. To je Rexe? Jo. Sedím jo. Raptora. Jo, Rex. Máš pravdu. Teda vypadá jak Rex. Tak co? Kolik máš šipu? Je. Už drhá, ale. Já jsem taky dal taky hehe a pchoty. Už lehni ty... ty pelichany drapčáku. No každou jsem na ní trefil, tak mi neříkej, že nelehne. No ten padne na úplně debilní místě, kámo, ale. Už. Byl mi jeden šíp. Prostě staty. Ještě lepší, no, tak ten bere damage, krásný. Spokojný. Je to taky summit, nice. Tu kámo musíme obránit, rychle to běž vyzabije, tady ty raptory všechny. Jo, jo, jdu na to. Zavám si Rika. A kde jsou ti raptoři? Tady dole, zase víš, jak tam vždycky bývají. Jo. Máme běžej ze mnou. Krásný. Tak jdem na to, to tobě to. Tam je i Rex. No, všechno dáme toho raptora. No počkej, ale co to je za toho Rexe jako? Jdu vzít toho raptora do drápu. 15. 15. 15. Raptorku. Je tam ještě co? Ne. Tak no. Pojď. Ne, tam ještě běží dva raptory, kámo, za tady u mě. Jednoho beru. Jo, jo, vydrž, vydrž, vydrž. Ty nech je tam, já tam na agru na sebe. A... dobrý. Jeden dead. A druhý taky, že? Počkej, já vemu maso, jo, pro to prase. Jo, určitě ber. Tak a vyběhnu ještě na vrch a jdu se pojat na toho Rexíka. Kámo, ty tady pak budeš jít za tohle orla, aby k němu prostě absolutně nic nepřišlo a já půjdu skrvnit tu kočku, jo? Jo. To je fakt tohle orla už. Tak, zabil jsem pěkně Rexe a teď tady ještě zabiju tady tohle na agrovance. Super. Tak. Ty jo, kámo, jak jsem tady toho zežral úplně na prasáka. Tak úplně na prase. Jo, ty jdeš na dipla, jo? Hele, no, a ty chceš nějaký ty? Ty chceš nějaký primity? No, to je jedno, ty mi prosím tě hlavně lidi toho dva. Tak pak přijď ke mně, já mám teďka, že jo? Ne, tak já tohle dipla dostanu, to mi stačí do kočka, chcem, ahoj. Tu kočku chcem teda, když je blbá, nebo ne? Jo, asi to vem. Asi to vem. Když tak bude bydlet venku. Když tak bude bydlet. Hele, víš co, jakože... sice to možná bude takový jako zbytečný dino. Jakože to, ale nikdy nevíš prostě, kde ti může zachránit život. Tamhle je bílej terrorběr, škoda, že to 55, jo. Jo, to bych nějak už hrítil. Kdybych se měl jít domů dotamovat. Co? Říkám, toho bych jinak hantil, i kdybych se měl donést domů do tamovat. Já tady nemám úplně čáry, máry, barva. Takže, to bych bral hned. Tam ještě nějaký raptor s ním, ale ty jsou daleko. Tady dole je co? Tady dole je klid a je tady jedno tělíčko ještě, nevybraný. Pro dandu. F
Fernandovo čilnísko. A jeho hladové prase. No ty vole, to je neskutečný, jak to žere prostě. No proto to nechci. Ale jako má to svoje výhody. Je to poměrně nesmrtelná záležitost, to prase. No jo, já úplně nesnáším, kámo, když mám vyhladovaný dina a prostě nemůžu nějak kemit. No můžu, a trvá to 800 let. Ale tady je ten, tady je škorpik se spawnul, tak jdu ho vyřešit, jo? No určitě, takovýhle věci řeš, protože to... No to je ještě lepší ten orel, než byl tam. No a ten orel vypadá jak? To vypadá jak? No, jakoby časově. No. Ještě bych chtít nějakou chvilku, že? Určitě, no, určitě. Ten argentavisí sedlo ty jsi schopen udělat v ruce, viď? Jo. Tak to mě tady pak vykraftíš. Ale... Ar... 150 chytím, ne? No, tak to je v pohodě úplně. Spawnul se tam Rex. Má jo. Poměrně příjemnou barvu. A jdu jako zjistit, zelenou, ne? Jdu zjistit, co má za level. Tu barvu myslíš tu epickou zelenou? Jo, ale má ten, má bílej hřbet a oranžový spodek těla. A je to 25. Takže velká pětička. Takže to znamená maso. A je tam u těch terrorbirdů, tak, ale ty vole, další rex se tady spawnul jako. Já se tady se to spawnuje poměrně, a to už je ale 140, ty vole. Tak to už se mě jako úplně nechce do toho jít. Toto budeme sledovat z úctivý vzdálenosti, tamhle ten humus. No ne, tak víš co, jako 140 jako nejsem magor, že? Kámo, filomínejku bychom taky možná potřebovali, ale protože si pak můžeme doletět, až budeme mít ty orly. No jasně, ne. Je. No ty vole, tak to je Rexen KD, ta 140. On honí Galilimuse. Pojď mě pomoct. Cože? Že ta 140 Rex sem jde, pojď mě pomoct. Jdu. Nebo jdu, letím. Protože on začal honit Galilimuse a... Ty vole, už ho tam nevidím. Ne. Kámo, útok. Jdeme. Je to 140, jo, ale. Jedno, můj akorát orel bacha, neho víc tý vody, jo? Neho víc 400, tý vody. 420 damage. Nebojím se ničeho. Tý vody bych se bál. Nebojím, útok. Ty vole, tak na 140 rexe, jo, tady. No, tak ten dostává, kámo, brutální bídu. Au! Ale já bych se nemusel úplně utopit tady. Vytáhni ho ven. Kámo, to bych se tím vysmál. Kdyby skončil hardcore tím, že se tady utopíš v louži. Můžu ty žebrát. Kam jdeš ty? Ty vole, dává pustný damage, že? Mně se to moc nedotýká. Ne, nebo tak to nevím, co mě tak hitlo, a něco mi dalo hrozný damage, ale teď jsem to. A je po něm. A je po něm. Rychle to leď zase hlída. Máš to? Máš HPčka? Mám, já. No, možná bych to měl. Tak si trošku. Sedni sem. Já tě healnu. Tak, krása. No, to víš. To víš, prej má teďka zvýšený ten. Prej má teďka zvýšený to. Nažraso. To už snad ani nejde, ty vole. Jo, jinak krása. Toho chytinu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 900. Krása, díky. Jsi vyhlovaný, jo? Ano. Dobre. Tak. Tomhle je to fakt pecka, no. Nemám HPčka, odmáčneš pravý, jak no. A však to je super. Ale tohle vyházet, to sebou nebudu tahat, nebudu. Vyhodit. Tyhle, tady jde bordel. A ty šipy jsem úplně vyhazovat nemusel, ale... Co ale už? Budíš. Co už? Vyhávím bej, jen kopí a tyhle mě jsem povyhazil. Jo, já jsem taky právě, jsem tady dělal pořádek. Dobrý, dívejte, já to tady asi stopnu, protože už točíme nějakých... Kámo? Ne. Ještě to nebudu stopovat a ty přilej sem. To je za. Budou, no, Alfa Raptor.
No, říkej, že mi sežral to orla. Ne, nezežral ještě, ale je kousek. A... Útok. Útok. 90, ty vole. Tak. Tak jdem. Ty vole, počkej. 90. Aha. Je. To odhýluju. To... Zapínej heal, jdem. To odhýluju, když na věc přijde. Nejdřív zabijem tady ten bordel kolem. To je nic. Je 5 padé. Dobrý. No úplně nic to není, oni mají boost od alfy, víš? 135 a jdeme. Já mám 11 000 HPček a budu dělat tanka. Okej, okay. Já budu zjistit. Vole, to bude... On jde do mě, ale vidíš to? Že do tebe nehryže? Ne. On jde do mě, ten trošku. Jak jsi na tom s HPčkama? Na tom pohodu. To poznáš, že začne být to rok krvavý. Vargen, Tavik, to je. No spíš za levly. No, to bude jako pěkný. A za ty věci, co nám... No právě, taky dobrý, jako tak pojď. Kámo, takže v hardcore budeme řešit 90. Ne, kámo, tam na tu stranu ho netlač. Ne, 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 ne. Já netlačím nikam. Ne, tak to prase trošku odhazuje, že? Když jsi z druhé strany. Dobrý. Já nemám rád, když mi směřuje k mým velikům. Už bude za chvilku po něm. Už je úplně, dívej se. A skoro vůbec mě neubral, kámo. No, tak to mě ani moc, no, já mám takovou čtvrtku a to ček, no. Ale tě healnu. Maso mám, takže pohodička. Vole vlíčky. Z 90. A je to. Máš už jak nějakej? Nevidím. To? Nesebral z toho? Ne. Já taky ne. No si děláš srandu, ale mi nic nepadlo. No není tady nic, ne? Není, no. Nic nepadlo. Nemáš to v praseti. Nemám. Já to nemám? Ne. Ne. Já taky ne. Bože, my máme fakt smůlu. Jo, tak ale 6 levelů dobrých, jako na slézu. Jo, já mám 10. Jo, tak je, ona ta sléza to ne, ona byla, kolikátka byla, 145? Jo. Dobrý, dívejte dámy a pánové, já to tady stopnu teďko. My tady přečkáme noc, nebo respektive já to budu nahrávat a kdyby se cokoliv dělo, tak vám dám vědět. Nicméně počkáme asi do rána, odtejmujeme to a v dalším díle pojedeme domů. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau, čau.